Hra Greenland je zase v malý krabici, což se mi líbí, podobně jako BIOS Genesis. Já si to hned tady zbavím toho igelitu. A pak se podívám na tu krabičku, aby to nepřekáželo. Protože ten igelit kazí ten vzhled. Tak. Takže ta úvodní fotka nebo obrázek. Ne, že bych z ní byl úplně nadšený, ale podíváme se tady na bok. Popis nějaký karty. Tady máme nějaký textík. Tady popis jiný karty, ta vypadá podobně jako z té hry Genesis. No, tady máme nějaký únos dcery. Budeme unášet dcery asi. A na zadní straně to, co mě nejvíc zajímá, je pro kolik je to hráčů, jestli je to pro jednoho. Jak dlouho se to hraje, jenom tak orientačně. A to je všechno. Tak, můžeme si to rozbalit. Je to pevný. Nechce to jít ven. Víko tam drží. Ale jo, já to dokážu. No, už to je. Dobrý. Hromada věcí, která tady lítá. Igelitový pytlíky, to se mi úplně nelíbí, jako někdo to má v oblibě, ale tady to je zabalení v papírku, takže to je v pohodě. Čtyři nějaký karty. Já jsem si vůbec nečet pravidla nic, jenom se mi to prostě líbí. To téma a vůbec celkově. Takže vůbec nevím, o co jde a hrozně se na to těším. Tady máme nějaký poly taste tyčtí tunité. To ani nepřečtu. Taky. A tady Severané a mořští Sámové. Z druhé strany to vypadá trošku jinak. Zajímavý. Tak tady jsou pravidla. Podívám se schválně, kolik mají stránek. Ne, to vypadá úplně stejně jako BIOS Genesis. Akorát, že je to jiná hra, tak to bude super. Na stránek 34. Pohodička. Aha. No a co tady? Tady máme nějaký karty. Je docela dost. Tuleň. Kroužkovaný, jo? Jak jsem říkal, ty obrázky se mi moc nelíbějí, ale naštěstí to není o těch obrázcích. Velryba grónská. Treska ledová. Mrož. Pižmoň severní. Není tady něco, co to je? Meteorit. Aha, já myslím, že jsou tady jenom zvířata. Jsem si říkal, jaký hranatý zvíře. Je divný, co je tohle zase. Narval jedno zubí. Má jeden zub. Zpevněný luk. Tady si budu i vyrábět různé věci. Tak to je paráda. Co by tady mohli? Vábnička na tuleně. Je eskimálský pes. Tak to je spousta karet, tady jsou nějaké události. Eroze půdy, způsobená nadměrným spásáním. Moc žerou. No, pak to dopadne asi špatně, tady něco modrýho. A Halejova kometa. Pak
pořád události. Tady je zase něco nového, nějaký indián. Eskimák nebo co? Dcera. To jsou ty dcery, které budeme unášet. A tady ještě další nějaké věci. Grónský poník. Islandský dobytek. Tak, podíváme se z druhé strany. Aha. Některý nemají jasný rub a líc. Průběh herního kola. Události. Jižní Grónsko. Teplá strana, chladná strana. Budou nám tát ledovce určitě, nebo něco takového. Severní Grónsko. A to je všechno. Tak to jsou karty. A pak tady máme tady ten pytel všeho možného. Pytel s pytlema. Kostičky jsou teda menší než Bios Genesis. Obyčejný kostky, pěkný, ale malinký. Potom nějaký žetony. Já ty pytlíky vůbec používat nebudu, tady toho, stejně je to pak všechno nahromadě. A kostičky. Ale vidím tam i nějakou anomálii, nějaký válec. A druhej. Dva válce. Tři. Čtyři. Tak to budou hráči. Tak, paráda. Hrozně se na to těším už, abych si to zahrál. Tohle hřebka vyhodím. Tohle taky. A můžu pařit.